Kapitola sčítání 4, plus 3, plus 2, plus, odčítání 16, minus 17, minus 18, minus, strana 2, cvičení 2. Přečteme si zadání. Podle příkladu vybarvěte nebo vyškrtejte geometrická tělesa a pojmenujte je. Tak se na to podíváme, že byste neuměli. Podle příkladu vybarvit nebo vyškrtat, tak to si nemyslím, já si myslím, že to zvládnete. Ale s čím bych vám mohl pomoci je s názvy geometrických těles a pojmenováním. Takže já to budu psát a vy vždycky přemýšlejte napřed, jak se jmenuje následující geometrické těleso. Takže první to je jednoduché, koule. A už přemýšlejte o tom následujícím. Koule. Tady se to jmenuje, nazývá kužel kužel. Přemýšlejte už o dalším. Dál. Krychle. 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 Další. Kvádr. Kvádr. Následující těleso je. Tak, kdo si vzpomene? Válec. Válec a poslední jehlan. Jehlan. Tak podíváme se na další stránku. Tady nic psát nebudu, jenom budu ukazovat a schválně, kdo to bude říkat dřív než já. Takže první řádek, kvádr, válec, jehlan, koule, krychle. Tak, to jsme si zopakovali a trošku si ještě něco zahrajeme. Tak, tady místo geometrických těles budeme vkládat čísla, ale která. Takže, ke kterému číslu přidám 8, abych dostal 12, pomůžu si očítáním. 12 minus 8 rovná se 4, takže 4 je šedá koule. Jaké číslo doplním za modrý kvádr? Od kterého čísla odečtu devítku, abych dostal osmičku? Pomůžu si sčítáním. 8 plus 9 rovná se 17. Takže zde, ano, modrý kvádr. Jehlan, fialový. Pomůže mi sčítání. 9 plus 7 rovná se 16. Takže u šestnáctky Naťukám fialový jehla, no a kužel, to má být teda dvojka, ta nám tady zbyla, a je to 2 plus 9 rovná se 11. Tak, tady jsme si to vyzkoušeli, řešení, ano, tady to máme dobře, tady to také máme dobře, no a pokračujte třeba na další stránce.